Vráťou Brabencem jsme se znali dlouho od vidění. Chodili jsme do stejné hospody u Svitáku, u městské knihovny na Starém Městě. Nic moc jsme si navzájem o sobě nemysleli. Pro mě to byl jeden z opilců, kterých jsem znal řadu. Já pro něho, jak se mi později svěřil, byl vlasatý blbeček, co má nějaký big beat. Dlouhé vlasy se tenkrát ve společnosti, která chodila ke Svitákům, většinou to byli malíři, nenosili. Na začátku 70. let se lidi, kteří v Praze zůstali po invazi spojeneckých vojsk, začali seznamovat důvěrněji. Pořádně jsem si v Brabence všiml až na jednom Silvestru věčné. Byl to na Nový rok po ránu, kdy hrál v předsíni na Zubcovou flétnu. Sešel jsem se s Mejlou. Mám bezvadného člověka do kapely. Na co hraje, ptal se Mejla. To nevím, odpověděl jsem popravdě. Že vrátě saxofonista, to jsem skutečně netušil. Mejlovi to bylo taky jedno. Tehdy jsme byli oba přesvědčeni, že je kapelu potřeba udržovat pořád ve stavu neklidu a nejistoty. Domlouvali jsme se, že to na Pepu, který byl konzervativnější nebo možná rozumnější, nahrajeme tak, že by Vráťa účinkoval jenom v některých skladbách a tak se dostane do kapely. Nějaký čas po nezdařené Zelenči jsme chystali soukromý koncert ve zkušebně v Dělnické ulici v Holešovicích. Byl to krásný velký klenutý sklep v čísle 1, domně určeném k demolici. Jedna podzemní kapela ho obsadila způsobem, kterému se v Anglii říká squatting, na vrata dali svůj visací zámek. Znali jsme se s Čendou, který tam chodil bydlet, tak nám zkušebnu přenechali. Hrálo se na proud ze sousedních pekáren, samozřejmě bez jejich vědomí. Domluvili jsme se s Mejlou, že Vráťa na koncert přijde se saxofonem a nakonec si zadžemuje. V té době hrál s kapelou Honza Jílek na trubku a znovu se vrátil Jiří Števich. Števichova přítomnost byla znát a nedá se říct, že by byl jeho styl, který se vyhranil spíš do freebusové podoby, zapadl do linie, kterou plastici dosud drželi. Mejla byl zřejmě dost pod Števichovým vlivem, je si toho vědom, po letech se mu zval na koncert Števichovy skupiny Abram, a Mejla odmítl jít, jak řekl, právě proto, že se bojí, že by na něho Přemek mohl mít vliv.
Plastici v té době hráli rychlé skladby převážně instrumentálního charakteru s anglickými spíše onomatopoickými texty. Nejlepší z nich byla Indian Hay, indické seno, prý slangový výraz pro indické konopí. Mejla expresivně a procítně zpíval, paměti mě utkvělo Midnight Shit. Shit, hovno, je slangový výraz pro hašiš, tehdy už pravda věděl, o čem zpívá. Koncert nedopadl nejlíp vinou Mejly. Kluci se měli sejít ještě několik hodin před koncertem ve zkušebně a všechny skladby přejet, nedodělané dotáhnout. Vařil jsem věčné makrely k obědu, Mejla seděl naproti v hospodě se Evženem Brixiusem, od rána pili, ani na oběd nešli. Nakonec jsem mu donesl až do hospody, snědli ho a pili dál. Neříkal jsem Mejlovi nic, i když jsem věděl, že má jít na zkoušku. Snad by ho tam dostal, těžko říct. Přišel do zkušebny těsně před koncertem, kluci byli nasraní, nejvíc Pepa a Kába. Utajenost koncertu byla prvotřídní, lidé se dovnitř trousili po skupinkách v pětiminutových intervalech. Atmosféra výborná, ale pokud jde o hudbu, přijímali ji i starší příznivci s mírnými rozpaky. Nicméně bylo to zajímavé období, s odstupem se nám zdálo, že jim plastici museli projít. Bylo to takové svižné muzicírování, které asi hudebník má umět, ale, aspoň pokud by šlo o mě, nemusí ho moc ukazovat. Rozhodli jsme se, že celý repertoár plastiků z té doby nahrajeme na pásku, alespoň tou primitivní technikou, kterou jsme měli k dispozici. Všechno se naskoušelo, v určený den se dokonce všichni sešli. Situace dost výjimečná, ale čekal nás čenda se špatnými zprávami. Na vratech visel ještě jeden zámek, a že si pro klíč máme přijít do pekáren. Jednal jsem tam s ředitelem, musíme prý sklepy klidit. Poštovní doručovatelka se prý chodí bojí do domu s poštou. V domě bydleli v přízemí dva sezónní dělníci od nějakého stavebního podniku. Nesmyslná výmluva, protože kluci se plížili do zkušební pokaždé tak, aby je pokud možno nikdo nezahledl. Natož, aby v domě dělali rozruch. Pokoušel jsem se s ředitelem vyjednat tu jedinou zkoušku, ale byl neoblomný, aparaturu musíme odvést. Tvrdil, že dům se bude v nejbližší době bourat. Chodili jsme pak kolem ještě nejméně rok. Dělnická číslo jedna stál pořád. Aparaturu jsme odvezli na Blabenku do bytu a byli jsme bez zkušebny.
ale zpátky k Vráťovi. Po koncertě si ve zkušebně zadžimoval se Štyrchem, Jílkem a Mejlou. Když jsme potom Pepu naťukli, vyjádřil se jako vždy lakonicky. Jako člověk se mi velice líbí, ale jsem naprosto proti tomu, aby hrál v kapele. Zřejmě Pepovi vadil Brabencův jazzový způsob hry. No dobře, řekli jsme si s Mejlou v duchu. A za nějaký čas byl Vráťa v kapele. Ale stalo se to tak dobře, že se s ním nejvíc kamarádil Pepa, hudebně si plně vyhovovali, ještě s Kábou si říkali melodická sekce. A nedlouho potom, co hrál z plastiky, mi Vrátě řekl, co si blbnul s tím Pepou, že se na něho musí opatrně. S ním si rozumím nejvíc. We don't shit.